středoškolští kantoři mají vůbec tu nejdůležitější úlohu při přípravě mladých lidí, aby je zaujali, aby ti mladí lidé měli zájem o vědu, aby vůbec měli zájem o kritické myšlení, aby pro něco vzplanuli. Hledáme kantory, kteří zdárně dovedli žáky k tomu, že zvítězili na mezinárodních olympiádách, že zvítězili v celostátních kolech našich olympiád, že zvítězili v celostátních soutěžích. To učitelství jsem si vybral zřejmě proto, že jsem od dětství pracoval v takovém oddíle, který jsme jmenoval Zálesák, a později jsem byl vedoucí toho oddílu, jezdili jsme na tábory a práce s dětmi mě neustále obohacovala a bavila, takže jsem se pak rozhodl, že spojím vlastně ty své dvě záliby, že to bude ta matematika s fyzikou a práce s dětmi, a tak mě z toho vyšla ta matematicko-fyzikální fakulta. Myslím si, že se snažím učit tak, abych to dokázal vysvětlit, řekněme, složité věci na věcech jednoduchých. Snažím se určitě doprovázet svůj výklad spoustou obrázků a experimentů. V době internetu a možnosti promítat data projektorem, tak se nabízí i možnost mnoha videí, ale ze všeho nejraději mám reálné pokusy, a to nejlépe takové pokusy, které teda zaujmou, protože studenti ještě neviděli. A v každé třídě najdete několik lidí, několik pozorných očí, kteří se na vás dívají, kteří vás sledujou. Takže člověk musí učit tak, aby měl radost z těch, kteří se právě o tohle zajímají a kteří dávají pozor a vidíte, že spolupracují. Rozhodně mám rád studenty přemýšlivé, kteří dávají pozor, jsou se mnou naladěni na stejnou frekvenci přemýšlení a dokážou reagovat na to, co jsem jim jaksi připravil ve svých myšlenkách. Dokážou se mnou bavit o tom, jak ten experiment dopadne, a když dopadl jinak, tak proč tak dopadl. Aby se něco naučili nazpaměť a odříkali to, to beru tak, jakože ano, ten student splnil si nějakou povinnost, ale rozhodně to není ten, kdo je v mých očích nejoblíbenější. Nemusí přijít k tabuli a umět excelentně, ale když chytře odpovídá na otázky, které kladu, a přemýšlí nad nimi, tak to je to, co se mi velmi líbí. Kromě toho se snažím pracovat s těmi talentovanými studenty třeba ve fyzikální olympiádě. Takovým vrcholem v té fyzikální olympiádě je, když se ten student dostane na mezinárodní fyzikální olympiádu. Na takového studenta jsem čekal vlastně 20 let od té doby, co jsem začal učit. A potom se to v roce 2003 podařilo. A od té doby už se to podařilo, že letos tam budeme mít už 7. studenta. Takže to je pro člověka takové zadosti učinění. Měření kosmického záření spadá do takzvaného projektu CELTA, což je jakási zkratka jako česká koordinovaná síť pro detekci kosmického záření, a spočívá to v tom, že na střechy různých škol, středních nebo vysokých škol, jsou umisťovány tyto detektory, které 24 hodin denně zaznamenávají dopady kosmického záření o vysokých energiích, a takhle řada mých studentů v průběhu těch let od roku 2006 až do dnešních dnů na tom vykonala řadu prací, při kterých se teda naučili zpracovávat ta data, vyhodnocovat ta data, ale zároveň se naučili napsat tu práci, což není jednoduchý úkol. A navíc s tím UTFem máme tak skvělou spolupráci, že já ty studenty vozím třeba do té Prahy, nebo pracovníci z UTFu přijedou sem a probíhají různé konzultace. Oni vidějí, jak pracují vědci. A zatím se mi to vždycky podařilo, že ty studenti se proto dostatečně nadchli tím, že se snažím individuálně s nima pracovat a vlastně bavíme se jako rovný s rovným a uvažujeme nad problémy, které třeba nikdo nezná jejich řešení, a oni vidějí, že prostě jsou na hranicích nějakého poznání, a začne je to bavit. A myslím si, že když nás to baví oba, tak že potom nikdo z toho už necouvne a jako dokončí tu práci. Laureáty vystihuje to,
že za prvé oni sami jsou vysoce jako odborně zaměření, to znamená, že stále sledují pokroky ve svém oboru, hrozně důležité. Druhá věc je, že nelitují svého volného času, aby ho věnovali svým žákům. A do třetice je, že pro obor jsou zapálení. Tohle je vůbec nejdůležitější. Jsou schopní přenést svoje nadšení i na své studenty a žáky, protože to nadšení je vůbec nejdůležitější. Nejhorší je, když je kantor otrávený.